Program rozvoje kultury na období 2014 až 2020. Tak se jmenuje dokument, který vypracoval řešitelský tým a který chce zásadním způsobem zlepšit postavení kultury v životě města Hranice a jeho obyvatel. Je to materiál, který půjde posléze do zastupitelstva, kde po schválení se stane takovým vodítkem, jak by se měla kultura ve městě Hranicích rozvíjet do toho roku 2020. Podle vedení města má kultura v Hranicích svou tradici a nezastupitelné místo. 2344 čtenářů knihovny, více než 800 žáků základní umělecké školy, 4178 návštěvníků výstav v městském muzeu a galerii, téměř 2000 diváků v zámeckém klubu, 5857 diváků v letním kině. To jsou některá z čísel za loňský rok. Kultura v Hranicích, ona se rozvíjela, sice nerozvíjela se koncepčně, rozvíjela se bez vazby na nějakou strategii a na nějaký dlouhodobý výhled, takže tento materiál by měl přinést odpovědi tady na tyhle ty otázky. V prvé řadě ten řešitelský tým provedl analýzu toho, jak kultura ve městě Hranicích vypadá, a na základě té analýzy zpracováváme taková strategická odvětví, říkáme tomu prioritní osy, kde by se ta hranická kultura měla rozvíjet. Jednak jsou to zařízení, která provozuje město jako městské příspěvkové kulturní organizace. Dále další takovým odvětvím jsou oblasti, kde působí spolky, různá občanská sdružení a podobně, která se zabývají kulturou. No a těm třetím odvětvím, kterým se ten materiál zabývá, to je něco, čemu říkáme infrastruktura kultury, to jsou ty vlastní objekty, kde jsme mapovali jejich kapacitu, jejich technický stav a snažili jsme se určit různá nápravná opatření a modelovat, kde, v jakých oblastech by bylo zapotřebí investovat finanční prostředky. Podle řešitelského týmu mohou své náměty ke kultuře ve městě navíc zasílat také obyvatelé na mailovou adresu místostarostky města. Dokument Program rozvoje kultury na období 2014 až 2020 bude s veřejností projednáván 30. dubna v zasedací místnosti Hranického zámku.